Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Filbus, vítám vás u dalšího videa ze hry Enlisted. V tomhle videu se podíváme na další prémiovou jednotku, pro tentokrát to bude 557. Grenadier Regiment. Tato jednotka se nachází v kampani Bitva o Normandii. A tato jednotka byla sformována 15. prosince roku 1941 v Königsburgu. Jednotka bojovala pouze na východní frontě v Sovětském svazu. V březnu roku 1944 utrpěla natolik těžké ztráty, že musela být zreorganizována v Kolíně nad Rýnem. Poté jednotka byla přesunuta do Francie, kde se zúčastnila bitvy o Normandii. Tato jednotka používá zbraň Browning vzor 1928. Tato zbraň vznikla upravením Browningu M1918. Tuto úpravu provedla polská armáda, která si koupila licenci na výrobu této zbraně po obsazení Polska v roce 1939. Zbraň začal v omezeném množství používat Wehrmacht. Browning vzor 1928 se používal od roku 1930 do roku 1945. Vyrobeno bylo 24 000 kusů. Kromě německá a polská zbraň používali Sověti, Španělé, Palestinci a Řekové. No a teď už na jednotku přímo ve hře. Jak už jsem říkal, jednotka se nachází v kampani Bitva o Normandii a stojí 20 euro, nedá se ale koupit samostatně ani za goldy a musíte ji koupit se svým americkým protějškem za 34 euro stojí ten balíček a koupíte si teda rovnou i, já jenom rychle ukážu, koupíte si s tím zároveň tady tuhle tu jednotku, kterou si můžeme ukázat někdy pozdějiš. A potom je tam ještě větší balíček a to si koupíte do všech, do vlastně Moskvy a Normandie, kulomečíky za všechny státy a to stojí nějaký 64 Eček. Takže tak, no my se vrátíme zpátky k naší jednotce a tenhle ten balíček, kdy jste si to chtěli koupit, teda ten nejlevnější, kde si koupíte jenom do té Normandie, ty dvě kulometnické jednotky, tak to stojí 34 euro, což na každou jednotku to vychází na 17 euro. Ten balíček je permanentně ve slevě, takže to nestojí ta jednotka těch 20 euro, i když to tam mají napsaný, že stojí 20 euro, stojí těch 17 euro, což je 1700 goldů, kdyby to někoho zajímalo, takže to patří k těm levnějším jednotkám, kdybych se podíval do logistiky rychle, tak tady máme opravdu patří k levnějším jednotkám, jo? No, a teď to teda vyzkoušíme přímo ve hře, tuto jednotku. Vzal se tady k tomu normální neprémiový kulomečíky a salutry, přičemž tady ta jednotka je fakt hodně dobrá. Opravdu je hodně dobrá, jdeme teda na to a je OP jako prase. Tady jako můžu říct, že je OP jako prase, protože ten kulomet spíš funguje jako samopál, který ale střílí o něco rychleji a dává o něco větší damage, ale v podstatě to vůbec nekope, jako kopou normální neprémiový kulomety, což je teda docela fajn. Pro ty, co si to koupí, jo. Takže tady tuhle tu jednotku můžu doporučit, ale je na každý, jestli si koupí nebo ne. Tak, už nás to teda hází do hry. Já jsem zdravej. Invaze. Jo, invaze, dobrý. Tak to aspoň půjde krásně vyzkoušet, co a jak. Jak to teda funguje klasicky. 4 vojáci v tom jsou, všichni mají tady ten Browning vzor 1928. A dostanete k tomu batoh na lékárničky, klasicky, plus... Samozřejmě ke všem vojákům a ke všem vojákům taky dostanete ten výbušný balíček protitankovej. Takže tak, my tady máme nějaký náš tank, tady slyším, ano. Super, no a uvidím, jak mi to teda půjde. Tady trošku blbý ty náboje. Mám pouze 100 nábojů, což je poměrně máličko. Ale co se dá dělat, dá se to potom zvětšit tím velkým balíčkem na munici, batohem teda. Tady se už střílí jak u Verdénu. Jo, sami teď můžete vidět, vůbec to nekope ta zbraň. Tak přebijeme. Dobré. Tak, ještě jeden tady bude. Tak, dobí to, výborně. Jako... Sami teď vidíte, že jsem se tam prostě dostal ani nevím jak. Zbraň vůbec nekope, jako vůbec nekope. Umři. A má velký damage. Samozřejmě voják není tak rychlej, jak kdyby měl normální samopal, bohužel. Nemůžeme mít všechno. Ale na expení je ta jednotka úplně ideální. Já se tady furt sám, jo? No tak to není zase tak úžasný, ale... Ne, už tady asi někdo se mnou, dobrý. Jak jsem na tom?
Mám 14 kilů, to je dost dobré, bych řekl. Nemám tanka, mám 14 kilů. Ten přede mnou, ten má tank totiž. Ty vado, no, tak ten mě poslal pěknou. Ten mě poslal opravdu hodně pěknou, to jsem nečekal. Takže mám druhý kulometčík, aby se to mohli porovnat. Oni mají ten základní kulomet. Já jsem si jsem narychlo hodil, takže ten jeden nemá ani kulomet, takže fakt super. No a... jako je to hodně poznat, že ty jednotky jsou opravdu hodně rozdílný. Hodíme tam dělostřelectvo. Tady máme furt tu naši Panzer 4 háčko, což je fajn, doufám, že mě nepřejede. A uvidíme teda, jak to půjde dál. No tak dík, to se mě úplně nelíbí. Aha, tady jsme to už dobili. Ne na dlouho. Ne na dlouho. Tady rychle za kusem začne lítat dělostřelecká palba, takže schovat. Tady trošku oběhnout kolem keřů. Já doufám, že se tady tohle to bude hodně těžký na dobití. Tohle to bude extrémně těžký. Tady jsem zvědavý, jak se mi to povede. Jo, ani ta karence vůbec není tak dobrá, jako právě u té prémiové jednotky. Jako dá se s tím, nekope to tak, ani tady ten kulomet nekope tolik, ale ve stoje by s tím opravdu šlo trefovat hodně špatně, jako sami, musel jsem si zakleknout, aby něco trefil. Aha, co to bylo? What the f? To bylo hodně divný. Dobrý. Další je dole a právě už mě rozstřelili. Bych tady tomhle to mohl trošku... Aha, nemohl, ale mohl bych si sem dát batoh na munici. Munici, až budu mít nějaký jiný jednotky, tak ani, aby mi to šlo, jako abych se již tak mohl vrátit. A teď je na čase zahájit útok. Tady moc, oni jich je tady ještě hodně, to bude složité. První musíme vyčistit kolem, já zkusím to vyčistit letadlem. Protože tady hodím jednu, tu hodím druhou. To půjde. Jenom tak krátce, jenom odhodím a spadnu. Nemá cenu to nějak zdržovat, já se tam jenom potřebuji pročistit tu cestu právě, že? Já bych řekl, že to bylo úspěšný velice. Že teď bychom to mohli dobít docela v pohodě, jedni jsem hodil jednu sem, to bylo hodně úspěšné, tady by neměl být vůbec nikdo. Tak uvidíme, jestli se mi to teda opravdu povedlo shodit tak, jak bych si já představoval. To se dozvíme právě teď. Běž. Dobrý. Aha, už mám všechny mrtvý, super. To nám to opravdu hezky začíná. Já jdu dolů rovnou už. Tady to máme totiž. Dobrý. Teď ještě postřílet tady ty, co prchají. Díky, tady to jsem si fakt rozstřelil skvěle, protože tam teď úplně nic nevidím. Dobré. Už se na mě taky zaměřujou. Tady to už vypadá klidně. To jsem teď úplně nechtěl. Na chvilku to zakempit tady. Protože to bude docela těžký se tady dostat dál ještě. A potřeba by někdo běhal přede mnou. Ne. Dobré, nevím, jak jsem to přežil, ale žiju. Tady ta prémiová jednotka má naštěstí ten skill, tady na to rychlé ošetřování. To je docela zajímavý místo, který jsem předtím nikdy neobjevil.
Tak, jinakže se zase posouvat. Doufám, že dostanu hlavu, to se mi tak často stává v těch zákopech. Dobré, klídeček. Ne, zezadu ne. Ale kdybych tady tohle tu zbraň měl k něčemu přirovnat, tak je to v podstatě plně automatická Gewehr 43. Prostě s damagem poloautomatické zbraně. S tím, že to střílí strašně rychle, že jo? Ojojojojoj. To je svině. Ne, on mě dostal, to je hajzlík. Dobře, nemůže se vždycky zadařit. Takže máme tentokrát Asalutry, aby to tam se nějak probil, protože jako... Jak jsem to přirovnal, ta kadence, když se podíváme, tak ta... Proti těm základním samopalům je ta kadence lepší. Toho kulometu, ale tady na toto fakt nemá, jako. Takže tady rychle proběhnu. A pokusíme se teda obsadit tady ten další point. Tady ten se obsazuje ještě docela jednoduše, až ten další, ten bude průser. Tak, ať se k nám nedostávají tak jednoduše. Ať to mají složitější. Aha, ty vole, teď jsem se hodně lekl, že už jako jde přímo po mně. Ne! On má tu moji zbraň snad. On má snad ten můj Browning, se mi tak zdálo. Jo, oni tam mají tanky, ale i. No to ještě bude zábavné. Na vás. Aha, dobré, nic. Tak tady to ale ještě bude hodně složitý. Zkusím vzít kulomečíka, ten by to mohl zvládat docela v pohodě. No, tady jsme se dostali trošku do jiné dimenze. Vemu zase letadlo, abych to zase trošku prošťouchnul. A mohli bychom pokračovat. Zase tam hned přistanu s ním. Ale to chci vždycky udělat ten první úder tím letadlem. Ten půjde sem. 12 kg, výborně. Já si myslím, že toto stačí, bohatě. Jako na ten prvotní útok to bylo hodně dobrý. Teď ti naši, oni budou odsaď, dobře, no tak to bych asi měl... Měl bych volit podobnou cestu, ať nejdu tam sám. Řekl bych, že jako dobrý úder zatím. Jako 44 kg mám. Hlavně díky těm teda letadlům. Protože tam jsem dal 12 a 12 snad, nebo nějak tak. Takovou nějakou šílenou částku. Kde ho máme, ten tank? Někde vzdálen asi hodně. Já měl za... Aha, tu jezdí. Tady je dělostřelectvo, tak to je super. Ojojoj, tady se nám to rozjíždí. Toho nemělo úplně zničit, ale spíš jen tak... Odradit, aby se tady k nám přibližoval. Oni tady mají osnatý dráty, když mají jdi. Tyve, my jsme tady zase už vyhráli. A ten tank mě sere pěkně. Tady to letectvo je asi velice důležité, životně důležitý pro to postupování. Musíme prolíst vršky a všechno. Odkud to na mě lítalo teď? Vůbec netuším totiž. Dobrý. Dobrý. Tam už asi nebudou úplně. Tam je.
Dobré, jdem dál. Musíme být u toho dobití, že jo? Musíme být u toho, jak to dobijem. Mě dostají ze zadu. Dobře, tak nebudu u toho, jak to dobijem, protože... Toto bylo dost divný, ta rána ze zadu. No, ale vyhráli jsme. A díky mně samozřejmě, nějak jinak. Takže to máme, první bitvu máme za sebou. To, v podstatě ten kulomet je něco jako poloautomatická, no jo, plně automatická puška, no, bych to nazval. Protože vůbec nekope, v podstatě vůbec teda nekope, dá se s ním střílet normálně ze stoje. A furt jako jste schopni dobře trefovat. No a zároveň střílí dosti rychle, že jo, když je to kulomet, tak by taky měl střílet rychle. No a my si dáme ještě jednu. Takže je to taková, na velké vzdálenosti se dá použít, na blízku to je o něco horší, díky tomu zásobníku. Na blízku většinou stříte od boku a nemíříte, protože tam, abyste měli větší zorné pole. Ale jinak kvalitka. Opravdu kvalitní OP kulomet, jo, to je ta věc, která by se neměla stávat, nemělo by to být OP ty zbraně, což tady je. Tady tohle je OP zbraň. Ježiš, já si říkám, kde to začíná, co to je? Toto je nová invaze, tu jsem ještě v životě nehrál. A oni jdou odkaď. Už vím. Aha. Jsem si vzpomněl brzo, že tam je kulomet. Jsem si říkal, kde to jsem, sakra? Tady je nové vylodění na další pláži, to je zajímavý. A opravdu to vylodění na pláži není. Odkaď jako tak jdou. To bych docela potřeboval vědět už. Jak odkaď jdou? Já totálně netuším, odkaď jako mají chodit. A už je vidím. Samozřejmě, když je to ze zálehu a střílí se s tím kulometem, je to o 100% lepší. Ale i od boku jsem teď dal hlavu úplně, no od boku. Ze stoje jsem dal teď úplně hlavu bez problému. Tak a teď si tady, jdem si s těma tady poradit. Toto ale, na tu největší vzdálenost už je fakt lepší si zalehnout rovnou. Ale zatím dobré, no, jako. Zatím to jde fakt skvěle. Dobré, vyměníme vojáka. Ne! Uteč! Ne, už tam náboje! Dobré, ještě jich pár mám, ale. Toho jsem se pomstil, jsem spokojen. Dobré, taky dostal. Poslední tři náboje, tak to jsou 3 killy. Kurník. Dej mi svoji zbraň. Tak nic. Tak nic, hold, no. Ale jako... Zajímavé nové místo, jako. Takže zase další vylodění jsem přidal. To jsem vůbec nevěděl právě, že? Že to jsem přidali. Rychle vyměníme tady za to. A tady by se dalo dobře odstřelovat. Já mám pocit, že se neposunou ani o milimetr. Zase nade mnou jenom borec s tankem. Já s 21 kily. To je hodně dobrý, bych si troufl říci. Zase doběhnu na moji předchozí pozici, protože ta byla topovka. Ta byla fakt parádní. A jdeme, Američani jsou docela z toho v prdeli. Teď jsem z toho v prdeli já, protože už nemám kulomečíky. Čekám, kdy vystřelí. V tu chvíli, jak se zvednu, kdo by to byl čekal? Dobře, teď se tomu vyhnu. Ajaj, tady si už ne... Aha, už se začínají blížit, takže už si nemůžu dovolit
takové šaškárny, jako jsem dělal. Chytejte. Jednoho jenom. To oni jsou všude, ale. Už lezou všude, už nám lezou do bunkru pomaličku. Už jsou i tady nahoře. Granát! Dobrý. Prý nám tady začínají brát, to se jim vůbec nelíbí. Oni budou tady nahoře, to vsadím všichni. A nebo taky ne. Bo, tak pán má brokovnicu! Už jsem se mu chtěl vysvánit, že se netrefí na 3 rány, ale... Nakonec se trefil, bohužel. Vem zase letadlo. Musíme vyčistit tu oblast před náma, abych já tam mohl zalíst někam na nějaké fajnové místečko. Zase to tam hned někde přistanu, samozřejmě. No a být jenom takový krátkodobý nálet, jako kdyby. Já bych řekl, že to vůbec nebylo špatný. Že jsem to docela vyřešil. Takže fajn, a zalezeme si zase někam sem, kde jsem byl předtím. To bylo parádička. Mohl bych to pálit odsaď? Jako mohl, no, ale nevím, jak by to bylo moc účinné. Vyzkoušíme. No, ta účinnost je nulová v podstatě. Dobře, musíme změnit taktiku, teď začnou už líst, ale... Co vám brání dál? Jako tady to místo přímo, jo? Tak počkat, zalezte si sem. Ať si moji zalezou tam, ať se již tak můžu rychle měnit. A já už je tady budu krájet. Dobré, to je náš. To není náš. Tak, zase si umístíme takhle na dvojnožku. Ale tyto to je snad pro ně ještě horší, než kdyby šli normálně. Tank, kurňa. Jako to je, to je fakt pro ně snad ještě horší. Tyva, už je ten Zas mi umřeli všichni, jak je to možný, to mě fakt zajímalo. Kam mi zmizli, jako. Nevadí, vem a salutry a tady obsadíme ten bok. Ale tady jsou jako Němci OP jak hovado, kdyby samozřejmě tam už ní nebyli mrtví. Počkej, jsem si bral asalutry. Tak dík, no. Jinak první úplně pohodím, da. Jak jinak, že jo? Jak jinak. A potom zase vezmeme asi letadlo a zkusím zničit ten tank. Ten by mohl být totiž velice nebezpečný časem. Oni už nám to berou, jo? No toho moc ale nezabil. Ty vogo. Bohužel toto není můj prémiový kulomet. On má i ten prémiový kulomet, má i lepší mířidla, jako. Takže se s ním příjemněji střílí, teda podle mě. Mě tady ty mířidla vůbec nevyhovujou. Máme ty nepřátelé, to se mi moc nelíbí. Nepřátelské letadílka. Dobrý. Oni tam mají někde ten tank? Oni mají tank přímo tady. Já mám zrovna člověka, který by to mohl tady zvládnout, ten tank, tak uvidíme. Zakempit, a kde měl být ten tank teď? Teď už jdu do oblasti, která je pro mě nepřístupná. To já bych ho potřeboval najít. No dobře. Jako nebudu říkat, že toto asi nebylo čistý. Mám pocit, že tady ten hráč má nějaké ty cheaty. To měl buď mega velký štěstí, tak on z mě hned sundat, když nevěděl, kde jsem.
A nebo to nějaký podvodník. Nějaký ten Ultra Wasserman. Pojďme, pojďme. Mě zajímalo, jestli fakt padá. Nebo to jenom nějaký nešikovný manévr jeho. Ale já jsem ho asi netrefil ani jednou. Když, co já vím. Počkat, teď bych mohl se konečně dozvědět, jestli jsou vidět ve věži. Ti vojáci, to tam jsou. Jsou vidět! Umři! Umři! Ale nejdou zabít. Já ani u jednoho nemám výbušninu, jo? No, tak to je super. No, to asi nechám bejt. Ne, u jednoho mám ne, nemám výbušninu. Kurník. Potřebuji nějakého asalu teda rychle. Ty vogo. Vypadá to, že nám obsadí další území, ale to nevadí. Tak jim to ještě co nejvíc nepříjemní, to jejich obsazování. Au. Au. No, výborně, můžu zpátky tady tohle to vzít. Uvažuju tady se zakempit. To by nemuselo být zase tak špatný nápad totiž. Tak uvidíme. Uvidíme, uvidíme. Jak to dopadne. Potom mě zajímá, potom asi budeme bránit tady ten kostel. A co potom? Potom radar, že by a to je blbost. Ale mohlo by to tak být. Uvidíme, uvidíme. Jsem zvědavý, jestli mi vyjde můj taktický plán a jestli bude vůbec fungovat. To je docela zásadní věc. Jestli to bude fungovat vůbec. Jak ty svoje šašky nechal asi tady. Ne, spíš tady. Ano. A sám se přesunu tady. Oni tam to dobývají. Run! Špatně, špatně, špatně. Vy idioti, vy se vraťte. Místo! Tak. Protože teď teprve začnou jatka. Co máme bránit dál? Odhadl jsem to dobře, jo, tu zvonici odhadl. Kurník. Ještě, že je to idiot. Ale nechce umřít. Do prd! Ale hoří, hoří. Já ho nechám zhořet. To mě tady ale docela najel nepříjemně. Ojojojo, on točí věž. Jsi vědom toho, že hoří do prdele, kdo tady byl? Tady ten jediný poslední, který to tady pokazil, super. Ale zničil jsem ho, jak jde vidět. Jo, je asi po něm, jo jo. Tak super. To velice oceňuji. No a teď teda dále. Nějaký to dělostřelectvo sem.
Oni taky samozřejmě mají dělostřelectvo, jak jinak. A docela se s ním umějou i trefovat. Co? On je někdo v tom baráku a ti našeho nezabili. On je rovnou u toho vchodu, se mně zdálo. No to snad ne. Mně se snad zdají. No jistě, to je moc. Tak to je moc. Tak to jsem ještě neviděl. Typuji, že budou líst odsad nějak. A nebo taky ne. Výborně. A odkud teda tak plánujou líst? Tady odsaď to chvilku, tady to budu schopný držet já docela dlouho. Mhm, jo. Tak dík, hro. Ale to budem držet ještě, tady to zvládnu držet z toho okna. Ne úplně z toho místa, ale z toho okna, tady z těch oken hodně dlouho. A už lezou a je zle. Přepadení. Tak, doufám, že jsem jim to aspoň částečně vysvětlil. Tak, další je dole. Počká, teď vyměňuju větší zásobník za menší. Co? Tak to bylo otřesné. To bylo velice špatné. Bereme tyhle z tý samopálníky. A uvidíme. Já si myslím, že to bylo dost lepší. Známe tady toho. Ale tento bombardování úplně moc nezvládá. Na to, kolik to nese, tak jako mu to moc nejde. Tak polezte. Jdem zase jim naproti asi. Jo, proč ne, jdem jim naproti. Ježišmarja, jsou pampalín. On mě ještě zabije. Tak ten musel, ten ze mě má dobrou prdel, jako. Ale tentokrát už ne. Jasně, to je klasika. Tu, oni tam mají asi spawn. No, tak to bude ještě hodně zajímavý. Tam mají asi spawn, protože oni jako kdyby nedostávali, se mně zdálo. Jako kdyby jim to nic nedělalo. Ale myslím si, že tady bychom mohli zastavit na nějakou dobu už. Uvidíme. Teď jsem se spawnul a ten jeden z mých AIček už má kill, to je divný. To je hodně divný. Jsem měl trošku obavu o svůj život, ale dobrý. No tak nic no. Snaha byla ještě je zastavit. Aspoň nenechat vylíz dál. Kde je další obraná bot? Až tam? Stavujeme se pomaličku. Pomalička přišla řada na to, aby se začali stahovat teda. Aha. Už aspoň jinde jsou, to je super. Tady je auto. Budeme kryt ústup našich, kdybych něco teda viděl. Tady si nejsem jistý, jestli to jsou naši, upřímně. Tak můžu do toho vlíst? Můžu. Již nezdržuji, ale dovnitř. Dobrý. Jedem.
Už nám to berou, já se s ním tak nějak počítal, že se dostane. Ale už valím. Takový ustupovej blitzkrieg. Tak a tady to zakempíme. Tady běž. Zavřené dveřka, otevřeme okna. Jsem připraven. Ale nevím, kde mám šaška druhýho. Může mi někdo vysvětlit, kde ten dement je? Proč se někde tady? No tak, dobré. Aha, on má tady takové, já nevím, nějaký tík, že tady musí pobíhat. Tam to prý někdo obsazuje, já totálně netuším, kdo by to mohl být. Jako sundal ten můj, asi nejspíš. Ne, to nebyl ten můj, škoda. Já už jsem si myslel, že to bylo to moje AIčko. On si tam vleze s druhým, co to je za idiota. Odkaď běhají? Tak tam odsaď, to je super, že to vím. Jdem do té budovy radši. Protože já totálně nevím, odkaď mají útočit jako přesně. Vím, odkaď útočí u tanky, ale nevím, odkaď útočí u lidi. No to bude lepší odsaď asi. Ty vogoni jsou snad duchové, já je nevidím nikde. To je mi záhadou, opravdu. To je mi velkou záhadou, kde tam jsou. Ale někde tam asi budou. Ale držíme to zatím docela spolehlivě. A už toho nemají tolik, těch bodů. To je náš, to je v pořádku. Já nevím, kam to mám hodit, protože nevím, odkud lezou. Do toho lesíku, tam vždycky budou líst. Jo, už vidím, odkud lezou, super. Opravdu z toho lesíku. To mě vydrželo hodně dlouho, ta moje palba. To je nějaký dobrák, hodil ještě artilerii. A nějaký dobrák si sem zalítl s letadlem. Já ho trefil přímo toho pilota? Já jsem trefil toho pilota asi přímo, ale jako ne, že bych ho zabil, ale trefil jsem ho, on potom spadl. Tak dobré. Tak jsem zničil letadlo, výborný. To bylo zase geniální, ty vogo. Tak dobré. Vyčištěno. A oni teda běhají z toho i z těch lesíků a tady z těch území, tady z těch míst. A už mám jenom toto. Tak to se vyplatilo. Už nemám čím střílet. To není fér. To není fér. Tyjo, teď to hodil hodně dobře. No ale ti už jsou podle mě úplně zoufalí. Tak jako když to hraju jenom s kulomečíkama a s asalutrama, se ani nedivím jako, to je potom jednoduchý být první jako. Zase nějaké to dělostřelectvo, to mám strašně rád. Tady rychle vyběhnout zase do baráčku. Tyvo, tak tady to rozjíždějou.
To nejsou snad imunní proti tomu samopalu. Dobrý. Větší kadence. Ne! To bylo docela děsivý, jestli takhle se otočit a tam tu na Američanů. Už aspoň vím teda co a jak, ale... Vyhnout se dělostřelectvu, to už je klasika. Jsou naši, dobré. Já doufám, že se tam dostanu. Oni, tam je totiž docela dost. Au. Takže mám zase jenom tady toho. Pojď, teď se soustředím, jak to jenom jde. Uteč! Ty vole, tak to teď už nevím, jak toto přežívám. Dobré, tady to vyčistil bombardér náš přede mnou teď. To bylo alespoň airstrike. Dobré, krásně si proto přišli aspoň. Tady je zase tank. Tak no to jsem se těšil samozřejmě na ten tank. No tady už jsem nebyl schopný vzdorovat tak málo municí. Ale docela dobrý, zkusíme vzít letadlo nakonec. Hodím někam před ten barák, plus minus. Kolik jsem si jich tam nakonec sundal? 129, skoro 6000 korem mimochodem. To je hodně dobrý. A nikoho jsem ani nezabil teď už. Škoda. Tak, stejně už je po bitvě. Vemu tady ty. No a vyhráli jsme teda. Ten tank se mohl sundat, kdybych ho viděl trošku lépe. Jen bohužel no. Bohužel. Ten to hodil hodně dobře, to se musí nechat. Objenu ten. Ale zabil jsem to, zabil jsem velitele nejspíš. A to se vyplatí. A vyhráli jsme. Takže parádička. Opravdu hodně dobrá, 37 000 kore. Tak to si myslím, že bylo asi nejvíc, co jsem kdy měl, tak jen potom znásobení. 37 000 kore. No a pak, že se to XP pomalu, že jo, ta hra. Jako 37 litrů. Což je s prémiákem a s prémiovou jednotkou, no a... hodně dobrý. Ty, ale tady ten taky nebyl vůbec špatný. Ale samozřejmě jsem lepší. The best bomber. Jak můžu být the best bomber? To za ně nikdo nehraje, nebo co? The best gunner, tak to je jasný. No a tohle to teda byl 557. Grenadier Regiment. Což já můžu asi jenom doporučit, protože fakt se s tím hraje skvěle. Nestojí to ani tolik, samozřejmě na vás, jestli si to koupíte. No a já bych to asi tady ukončil. Já jsem rád za sledování, budu rád za každý like, odběr, komentář. No a u dalšího videa, čus.